Honzo, gratulace k vítězství. 4-2 vypadá potvrzení papírových předpokladů, alespoň téměř jako, ale tak jednoduché to nebylo. Opět po několikáté v této sezóně jste to otáčeli až ve třetí třetině. No, samozřejmě Vsetín byl kvalitní soupeř. Brusili si myslím na standardně oproti jiným soupeřům. Mají mladý manšaft. Ze začátku, jak říkal tady Vaněk, nebo jak se jmenuje, myslím, že Vaněk, tak měli navrh. My ze dvou šancí prakticky jsme dali dva góly, to pro ně byla trochu studená sprcha, ale potom paradoxně my, když jsme měli prázdné branky za stavu, nevím, 2-0, přesilovka 5-3, tam Tonda Pechanec a různé takové maličkosti, když jsme mohli dát na 3-0, na 4-0, byl by klid, Vsetín se dotáhl a nakonec toho bylo drama. No. Speciálně Tonda Pechanec tam měl 3 100% šance v tom utkání, 2 možná 1000% z toho, protože dvakrát netrefil prázdnou branku. Dobírali jste si ho už tady za tohle, nebo ještě ne? Tak samozřejmě vždycky padne nějaká ta narážka, jako nevím, v šatně, ale samozřejmě Tonda Pechanec udělal hodně bodů letos, hodně gólů, tak teďka si prožívá třeba období, kdy mu to tam tolik nepadá a stane se, že selže i v takové situaci, ale prostě to se stává i dobrým hráčům a prostě ty góly budou muset dávat jiní. No. Už si tady zmínil, že Vsetín začal ten zápas perfektně, začal ho dobře. Kde hledat tu příčinu toho? Protože většinou domácí mužstvo mývá tlak, je to takové nepsané kliše, ale je to tak, může ta příčina být způsobená i tím, že teď trénujete, řekněme, více na objem, abyste potom na ty jarní boje, předpokládané jarní boje, kde by se mělo rozhodovat, ovšem byli v naprosté fyzické kondici a v pohodě? To si nemyslím, že bychom byli nějak extra unavení, nebo prostě vyplynulo to ze situace, Vsetín perfektně brusil, my mají mladý manšaft, tak těch prvních 5 minut jsme byli pod tlakem, ale pak jsme to přestali, pak si myslím, že úsek od 10. minuty první třetiny do půlky zápasu jsme byli lepšími. Potom oni dali zase na 2-2, už to bylo vyrovnané, samozřejmě my jsme se báli o výsledek a naštěstí jsme to dotáhli. Honzo, ty jsi teď suverénním, řekněme, útočným lídrem Havířova od té doby vlastně, co jsi přišel. Děláš hromadu bodů, střílíš hromadu gólů. Čekal jsi to, že to bude nakonec takhle vypadat, když jsi tady přicházel, nebo s čím jsi tady vlastně vypadal? Tak samozřejmě jsem nečekal, že budu dělat tolik bodů. Samozřejmě každý útočník chce střílet góly, dávat body a myslím si, že to hlavně zasluha pětky, v které hraju. Rozumím si s Tondou Pechancem, máme výbornou obranu. Teďka přišel ještě další kvalitní útočník Kanko k nám, takže nemyslím si, že to je moje zasluha. Samozřejmě, kdybych třeba hrál ve čtvrté pětce, tak tolik těch bodů nedělám. Nebo a prostě jsme si sedli a jde nám to a dělám body. No. Je ta souhra tak jednoduchá, jak to potom vypadá ve statistice na papíře, speciálně třeba i s tím příchodem Petra Kanka, protože on tady nebyl od začátku, je tady pár zápasů a taky téměř co utkání to gól, nebo minimálně alespoň bod s jedinou výjimkou a to byl Přerov. Tak samozřejmě Kanko je kvalitní hokejista, to každý ví. Měl nějaké problémy sehnat angažmá, když jsme se bavili, nebo je to možná i tou vylukou, ale samozřejmě na druhou ligu je to na standardní hokejista a potvrzuje to a myslím si, že naše pětka, samozřejmě to není jednoduché se prosazovat každý zápas. Teď pár zápasů to bylo trošičku slabší, dneska jsme se zase chytli naše pětka, ale je to určitě dobrým pohybem a Tonda Pechanec vybojuje hodně puků a Kanko má přehled. Já třeba umím zase docela dobře zakončit, takže se tak doplňujeme a hlavně máme perfektní obranu, takže když uděláme nějaký průser, tak prostě beci to zahasí a je to. Říkal jsi, že není to jednoduché se prosazovat. Máš pocit, že speciálně třeba té vaší útočné řady, která ty doslova řádí, si protivníci všímají trošku víc než třeba dříve? To si nemyslím, že by se připravovali nějak na nás speciálně. Samozřejmě asi každý tým, když jde hrát proti někomu, tak ví prostě, co tam je za hráče, ale nemyslím si, že by se hrála nějaká osobka nebo speciálně, že by se připravovali na naši lineu. Samozřejmě my taky jsme věděli, že Vsetín, nevím, třeba například, že Vaněk je na standardním útočníku, ale nic speciálního jsme nepřipravovali. Tak vám díky moc a ať se daří.